Záměr postavit Janu Husovi pomník na staroměstském náměstí v Praze rozmíchal v roce 1889 polemiky a vášnivé debaty mezi politickými stranami. Olej do ohně přilévala i skutečnost, že Hus měl stát vedle sloupu s Mariánskou sochou, což rozhořčovalo především katolíky. Přitom všechno začalo docela nevinně. Pondělí 25. listopadu 1889 Probíhala v Českém zemském sněmu poslední schůze tohoto roku. Nikdo od ní nic mimořádného neočekával. Měla na programu rozpočtovou debatu. Uspávající atmosféru ale přerušil kolínský lékař a mladočeský poslanec Josef Šíl. Jeho vystoupení se týkalo jedné ze 72 destiček z Červené žuly. Jejíž pás měl obepínat novostavbu budovy Národního muzea a na nich se měla objevit jména významných osobností českého národa. Slavný sněme, když před nějakým časem ocitla se ve veřejnosti česká zpráva, že mezi jmény mužů, jimiž ozdobeno býti má průčelí muzea království českého, nenachází se jméno mistra Jana Husy. Tu pravé pobouření způsobilo to v lidu českém. Nikdo nechtěl zprávám těm víry dátí. Šíl chtěl, aby zemský výbor, který jména vybíral, Svou chybu napravil. Rozpoutala se vášnivá debata. Podle historika Jana Galandauera malá tabulka se stala věcí prestiže. Mladočeši, kteří v témže roce zaznamenali ve volbách do zemského sněmu výrazný a překvapivý úspěch, vítali téma, jež by jim umožnilo pokračovat v ofenzívě proti staročechům a proti jejich politickému spojenectví s českou historickou šlechtou. A k tomu se mistr Jan náramně hodil. Proti tabulce s jeho jménem vystoupil poslanec velkostatkářské kurie Klement Borový a staročech historik V.V. Tomek. Pro byl vynikající mladočeský řečník Eduard Greger. Vrchol debaty měl ale teprve přijít. O slovo se přihlásil zástupce konzervativního velkostatku 30 -letý poslanec princ Karl Schwarzenberg. Ten sice připustil, že Hus měl sice zásluhy literární a filologické, ale též prohlásil. Mezi husity bylo na počátku onoho hnutí mnoho charakterů ctihodných, však bohužel zvrhli se brzy v tlupu lupičů až hářů. To vyvolalo okamžitou reakci. Později o tom napsali národní listy. Proti této urážlivé křivdě zdvihli se mladočeští poslanci na sněmu českém jako jeden muž. A rázem rozlehlo se naší vlastí heslo. Nejen desku na muzeu, ale pomník důstojný musíme našemu drahému Janu v Praze pořídit, ač jsme-li hodni slouti dobrými Čechy. Už s počátkem prosince 1889 padl návrh, aby byl založen spolek, jehož cílem by bylo z veřejných sbírek a příspěvků členů postavit mistru Janovi v Praze pomník. Místo ale spolek nepovolilo. Pomník chápalo jako protikatolickou provokaci. Rakousko ale bylo právní stát a podle zákona patřilo zřízení pomníků nebo umístění pamětních desek do kompetence obcí, a nepotřebovalo schválení politických úřadů či policie. Proto byl nakonec spolek pro zbudování pomníku mistra Jana Husa v březnu 1890 schválen a jeho předsedou se stal politik a mecenáš Vojta Náprstek. A byl do své smrti v roce 1894. Poté na jeho místo nastoupil Jan Podlipný. Jeho dalšími členy byly mimo jiné Tomáš Garik Masaryk, Josef Václav Sládek a Svatopluk Čech. Vyvstala otázka, kde má pomník stát. Byla navrhována nejrůznější místa. Betlémské náměstí, Václavské náměstí, Staroměstské náměstí, Karlovo náměstí, dokonce ale i Karlův most a nebo zízek na Petříně. Někdo také navrhl Střelecký ostrov, aby ideově čelil soše Jana Nepomuckého na Karlově mostě. V říjnu 1891 byl vypsán první konkurs na pomník zvítězil návrh Viléma Morta z Modřan. Spolek ale nebyl spokojen a počítal s novým konkurzem. V té době byl přesvědčen, že socha bude umístěna na malém rynečku na starém městě. Tam ale měla vést tramvajová linka a tak se začalo s hledáním místa na novo. Mladočech Jan Podlipný navrhl staroměstské náměstí, neboť by bylo možné Mariánský sloup někam přenést. Podlipnému se zdálo nevhodné, že by hus hleděl přímo do tváře Pany Marie. Dohady ale pokračovaly, proto Městská rada vyhlásila v únoru 1896 anketu odborníků, která měla posoudit, kam mistra Jana vlastně umístit. Ti se vyjádřili pro Staroměstské náměstí, na druhém místě pro náměstí Betlémské. Pro pomník byl nakonec vydělen prostor ve třetí třetině Staroměstského náměstí, před Palácem Kinských. Přední čeští umělci se vyjádřili, že by na náměstí měl stát pouze husův pomník a socha Pany Marie byla odstraněna. To bylo hodně radikální řešení. S umělců s tím nesouhlasil pouze evangelík architekt Oswald Polívka. Ostatní umělci katolíci souhlasili. Tento postoj katolickou obec rozlobil. Začal boj mezi nimi a zastánci husova pomníku. Objevily se vzrušené debaty a polemiky v tisku. Inženýr Jan Kukáň za stánce Husa dokonce navrhli. Ať se tato socha Mariánská odstěhuje někam jinam, na nádvoří paláce arcibiskupského nebo někam do rakouských kasáren. Katolici zase uspořádali u Mariánského sloupu 5. června 1898 demonstrativní pouť. Účastnilo se ji na 4 tisíce lidí. V lednu 1899 vyslali deputaci na staroměstskou radnici. Nakonec právě tehdy bylo rozhodnuto, že hus bude stát na staroměstském náměstí. Ale socha Pany Marie zůstane netknuta. V prosinci téhož roku byl vyhlášen další konkurs. Vyhrál ho sochař Ladislav Šaloun. Základní kámen k Husovu pomníku měl být položen v neděli 5. července 1903. Byla to slavnost, jaké jsme snad od do položení základního kamene k Národnímu divadlu nebyli svědky jak napsali národní listy. Už o den dříve vysplály na pražských návrších ohně, v oknech blikaly svíčky, v některých bylo vidět obrazy Jana Husa, jeho citáty, kalichy. Veřejné budovy byly osvětleny, nejokázalejší ovšem bylo staroměstské náměstí. Tam radnice byla ozářena tisíci a tisíci žárovkami rudé barvy. Velkolepé bylo osvětlení průčelí radnice k týnskému kostelu. Obrovský kalich Vznášel se nad rozsáhlým balkónem, vroubeným řadou žárovek. V Národním divadle se konala premiéra Jiráskova Jana Žišky. Ohromující slavnost položení základního kamene pomníku začala 5. července už v 8 hodin ráno. Obrovský průvod se schromáždil na Královských vinohradech. Sokolové, obecní a okresní zastupitelstva, studentstvo, střelecké spolky a mnoho dalších oslav se nezúčastnil žádný katolický duchovní a žádná katolická korporace. Průběh dne to ovšem nijak nenarušilo. Hodinu trvalo, než se ohromný průvod, přesná čísla nejsou známa, přesunul na staroměstské náměstí. Diváci se tísnili nejen v oknech, ale i na střechách a věžích. Na obrovské tribuně se schromáždili prominentní hosté. Slavnostní řeč pronesl Edward Greger. Za spolek promluvil podlipný za Pražskou obec starosta Vladimír Srb. Ten také jako první uchopil kladívko a poklepal na základní kámen, žulovou krychli zlomu u kamenného přívozu. Největší pozornost ale na sebe strhl při poklepu doktor Jan Podlipný. Tento zavilý bojovník za mistra Jana totiž v podstatě prohlásil, že husův pomník skvěle harmonuje se sloupem Pany Marie, kterou kostnický mučedník miloval. Hrabě Tún ho za to označil za starého komedianta. Slavnostní náladu završil večerní lampionový průvod. Práce na pomníku pokračovaly. Jeho definitivní model byl schválen v dubnu 1910 a kovoliecká brandýská firma Srpek se pustila do výroby. Pomník měl být slavnostně odhalen 6. července 1915 v rámci největší slavnosti, jakou kdy Češi uspořádali. Nic z toho se ale nekonalo. Vypukla první světová válka a lidé měli jiné starosti. Proběhla jen malá česká slavnost za zavřenými dveřmi na staroměstské radnici. Jinak tomu bylo v zahraničí. Tomáš Garyk Masaryk 2. července 1915 v Curychu a 6. července v Ženevě veřejně vystoupil při husových slavnostech z projevy. Oba bývají označeny jako jeho soukromé vyhlášení války Rakousku. Nicméně po jeho návratu z exilu, kdy ho 20. prosince 1918 vítala na staroměstském náměstí samozpráva Prahy, se prezident o Husovi ani slovem nezmínil. Husův pomník v roce 1918 na staroměstském náměstí osaměl. Na 3. listopad svolili totiž socialistické strany, sociální demokraté a českoslovenští socialisté na Bílou horu tábor lidu pod heslem Odčiníme Bílou horu. Při zpáteční cestě Dav Mariánskou sochu strhl. Lidé ji vnímali jako symbol oslavy Bělohorské bitvy a nebrali v úvahu, že byla postavena na paměť uhájení Prahy před Švédy 26. září 1650. Monument, který před svým zrodem vyvolal takové debaty, se střediskem národního života nestal. Skutečně velké oslavy se konávaly na Václavském náměstí platila pro něj přesně slova spisovatele Roberta Musila. Na pomnících je totiž nejnápadnější, že je nevidíme. Stavějí se nepochybně proto, aby je všichni viděli, dokonce aby budili pozornost, ale zároveň jsou něčím proti pozornosti impregnovány. A ta po nich poslušně stéká, jako kapky vody, po olejovém povlaku a ani na okamžik se nezastaví.